Já vás zdravím. Od pondělí na tomto místě začne uzavírka ulice Malinovského kvůli dlouhoplánované opravě. Bohužel se tady ta oprava schází i s opravou průtahu a tak bude docházet zřejmě k dopravním komplikacím. Žádáme proto rodiče, kteří vozí děti do škol, aby tento měsíc vydrželi a snažili se dopravu do škol organizovat tak, aby tady vznikalo co nejméně komplikací. Toto místo bude bohužel kompletně vyklizené a nebude se tady dát parkovat. Dále se bude opravovat základní mateřské školy Karolínka a také potom se bude opravovat ta pravá část pasička. Stále bude funkční zastávka polikliniky, takže děti se dostanou do školy, ale pozor, autobusy budou jezdit ulicí Jiráskovou. A proto prosíme všechny občany, kteří žijí v ulici Jiráskova, aby respektovali zákazové značky, kde na určitých místech budou po obou stranách umístěny zákazy zastavení a potom také v určité části se bude dát parkovat po spojené straně. Tyto zákazy jsou hlavně kvůli tomu, aby zde mohli projet autobusy a autobusy mohli dovézt děti do školy. Toto omezení bude platit pouze v červnu, o prázdninách už potom budou jezdit minibusy po Slavkově, bude všechno trošku méně komplikované. Děkujeme všem.